teď Spartané mohou jít směrem popředu, konečný, zkusí to sám. Rychlé nohy, šikovné ruce, kdo to má, získává nad soupeři obrovskou výhodu. Skvělé bruslení i dobrou střelu potřebují hokejisté v disciplíně o nejšikovnějšího hráče. Zatím v ní vládl Robert Lantoši z Mladé Boleslavy, dnes ho ale přeskočí další čtyři hráči. Rychlíky s šikovnýma rukama mají v Hradci Králové. Kevin Klíma umí s kotoučem v rychlosti neskutečné věci. Díky bonusu minus 2 sekundy za jeden trefený terč se jako první dostal pod 30 sekund a získal 9. místo. O náročnosti soutěže měl jasno. To je určitě tady ta je nejtěžší. Ještě jak musíš rozmyslet, jestli buď si zpomalíš a vystřelíš dobře, nebo tu vystřelíš hned. A je to těžký, no. Podobný výkon jsme natočili také v Olomoucké plechárně. Pavel Musil se také trefil jednou. Byl mezi kuželi o malinko rychlejší než Kevin Klíma. Za čas 29.64 bere 8. pozici. Nezdá se to, ale bylo to docela těžký, no, to trefovat. Jako, nevím, jak na tom byli ostatní kluci, ale v té rychlosti nebo něco se úplně soustředit. V tom zápase to takový, to tam trošku je intuitivně a tady člověk musí být soustředit na ty terče a musím to teda nešlo, no. A teď pozor, do akce jde mimořádný střelec ocelář Ústřince. Martin Růžička potvrdil, že střílí velice přesně, trefil 2 terče. Před střelbou ale téměř se zastavil a nabíral ztrátu. Čas měl tedy nejhorší, 33.48. Za 2 přesné střely ale získal bonus, minus 4 sekundy a ten ho vystřel na 7. příčku. Samozřejmě po minulý sezóně jsem trošku říkal, že hlavně chci trefit terče, což ubírá 2 vteřiny. A jsem rád, že jsem trefil ty terče. No a uvidíme ten výsledný čas, jestli bude stačit na něco nebo ne, no samozřejmě se hlavně snažil trefit. A víte, kdo zajel úplně nejlepší čas ze všech hráčů? Kdo se nejrychleji propletl mezi kužely? Jakub Konečný jako jediný proletěl dráhu pod 30 sekund, a to výrazně. Časomíra mu ukázala 29.16. Ani jeden puk ale do terče neposlal. Čas mu tedy zůstal stejný. I bez jediného přesného zásahu vybojoval skvělou 6. pozici. Mrzí mě to hodně, no. Věděl jsem, že asi v té rychlosti bude ta přednost, že ta střelba bude to horší z těch dvou, ale chtěl jsem aspoň jeden trefit, tu poslední střelu. Jsem se snažil trošku přibrzdit a trefit to, bohužel to nevyšlo, no je to škoda, mrzí mě to. Jakub Konečný jde tedy do vedení. Pokud by jednou trefil přesně, mohl pomýšlet na finále. Takhle skončí 6. Možná pokud by terče nebyly v horních rozích, ale níž, mohl útočník Sparty vyhrát. Tady je důkaz, který jste viděli už v úvodu tohoto videa. Abych byl upřímný, tak většinou se snažím střílet spíš dolů pod vyrážičku, pod lapačku, ale je to samozřejmě o situaci, no. Pokud je místo trochu jinde, ale
většinou i na tréninku, tak v zápase se snažím mířit dolů. V další reportáži této disciplíny už budeme znát jméno třetího nejšikovnějšího hráče. Za týden vás ale pozveme do disciplíny One Timer Challenge a dozvíte se, jak si vedl obhájce vítězství. Sledujte nás na hokej.cz, hokejka.tv.cz i oficiálním facebookovém účtu Tipsport Extraligy.